Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa a tohle je Chicken Creams. Ty vole, zase nachcípanej. Víte, jak jsem natáčel jinou verzi, tak tohle je ta pravá. A jdem na to, že to je ovládání zase hlasem, víte co, jdem na to. Už je lidi, je to dobrý. A neberte si to ještě do sluchátek, radši. Replay. Jdem dál. Počkej trošku. Ne, jsem to smačknul. Ne, omylem jsem to jako pryč. Ty vole, nenávidím reklamy. Jdem si zahrát hru? Ne, nejdem. Ty vole lidi, můžeme si tady zahrát hru. Jako rele. Ty vole, takový reklamy nesnáším. Co? Ty vole, to bylo za... Ty vole lidi, to bylo zaživo. Lidi, nesmíme to pokazit. Ty vole lidi, tohle lepší, ty vole máme Kung Fu Pandu, ještě máme, tuhle slípku, jakou, ty vole, vezmeme si, tady něco máme, koupíme si toho, no ty vole, to si dáme hned na pekáč. Jdem na to. Proč? Mám kašel ještě tuhle hru hrát. Ty vole. Dáme poslední 2 kola, ukončíme to. Dikle. Tak pro to video by to bylo všechno, nechat like, odběr, komentář, a jestli u toho videa dáte 4 lajky, vyjde další video, protože moje utrpení je hrozný. A zatím čus.